Takže čus lidi, jmenuji se Daniel Marek, vítám vás u mého prvního videa, bude to takový přivítací video na můj kanál. A řeknu vám všechny věci o mně, takže asi jdeme na to. Takže, jak už asi jste mohli slyšet, jmenuji se Daniel Marek. Budu mít ještě pak jeden kanál, který se bude jmenovat Xeron, anebo Faukil 09. To až ale pozdějiš. Na tam ten druhý kanál, co budu mít pozdějiš, budu natáčet jenom let's playe. A tady na ten kanál, na který natáčím teďko tohleto video, budu natáčet let's playe a vlogy dohromady, tak nějak. A možná i nějaký ty tagy, ale nejspíš jenom vlogy a let's play. A doufám, že se vám bude na mém kanále líbit. Budete mi dávat lajky, budete si koukat na mý videa hodně, budete dávat odběry a no prostě něco takového. Všechny takovýhle ty věcičky mám rád. Kdybyste mi dali pár dislikeů, což je maximálně třeba tak 5, tak to ještě takhle na začátek beru. Ale později už to bude muset být mnohem lepší. A já doufám, že se vám takový uvítací video líbilo. A já se s váma loučím, jmenuji se Daniel Marek a čus.